A nyní bych vás rád seznámil ještě s možností, jak podat připomínku. Když se vrátíme na tuto webovou stránku, kde bylo to interaktivní prohlížení, tak hned druhým odkazem je připomínkování územního plánu. Zde je formulář připomínky, který je možné takto otevřít ve formátu Word a do něj je potřeba vložit text, který je vaší faktickou připomínkou, tak jak to vidíte zde. Je zde potřeba vyplnit i vaše identifikační údaje, datum narození, trvalé bydliště a další náležitosti, které zákon vyžaduje. Konkrétně lze pozemek, který byste například chtěli připomínkovat, označit v takzvané aplikaci Pupík, kterou zřídil odbor územního plánování. Když se klikne na tento odkaz, tak zde na pravé straně je možnost připomínkovat a zde na pravé straně opět najdete zakreslit do mapy, kde svou připomínku jste schopni zakreslit přímo do pozemku, který vás zajímá, případně do nějaké lokality. Nejlepším způsobem je zakreslit takzvaný polygon, tedy konkrétní obrazec toho území, které chcete připomínkovat. Například zde v Židenicích vás zajímá například tento blok. Zakreslíte to tímto způsobem, dvakrát kliknete, tím pádem se označí ten blok a dáte uložit zákres. Následně zde v této části se píšete připomínku konkrétně tak, jak ji máte navrženou, dáte pokračovat a přidat případně další připomínku. Pokud by vám něco ještě nebylo jasné, máme zde právě zřízenou tuto bezplatnou linku, e-mailovou adresu a k dispozici odborníky, kteří jsou schopni odpovědět na jakýkoliv váš dotaz.